Bisschen Wasser. Ja. Führer. Unser Führer. Komm mal, Führer. Na krajně to je to. Ty jsi jako mu chvíli. Jo. Ty jsi to nemusel řadit, co? Ty vole, ty jsi. Co říct? Tam to nedošlápneš, Peťo. Jsem se pěkně vysvětlil ještě potu, ale že by si skočil. Jo? Jo, dobrý. Musíš. Klikní radovánka. Zase už je nějaký radovánka.